Čau, máme tady jedno video a tři rychlé dotazy na dálnici. Tak tohle musím přečíst, jo. Jak přizpůsobit řízení vozidla funkce pravého a levého pruhu? Takže vysvětlím. Na dálnici se snažíme jezdit vždycky v pravém místním pruhu a levý používáme, nebo víc těch levých, můžeme mít víc, používáme při předjíždění a vždycky se zpátky řadíme do toho pravého jízdního pruhu. Prostě dlouhodobě nesetrvávejte v rychlejších pruzích, ostatní řidiče to potom sere a používejte jenom pro předjíždění. Finí to. Lze vjet autoškolu na dálnici? Jasně, a dokonce je to i v zákoně a dokonce se to i velice doporučuje. Akorát prostě některé malé města dálnici prostě nemají, takže to nemůžu splnit. Autoškoly u Karlovy Studánky na Malé Moravce vám tady to hlasy neposkytnou. A pak je tady výstřel otázka. První jízda na dálnici po získání řidičáku. Kámo, to je od vás. Nabrat co nejvyšší rychlost ke 130 km v hodinách už v tom připojovacím pruhu, zapojit se do provozu, neblokovat levej pruh a prostě užívat si to. Dálnice je super. Ale ne zas tak super, jako sledovat tenhle kanál. Takže sledujte nás pro další tipy a čau!